Ahoj lidi, pokračujeme ve funkcích tangens a kotangens a podíváme se na jejich grafy. Ukážeme si, jak vypadají a jaké mají vlastnosti. Jdeme na to. Abychom pochopili, jak vůbec vznikl graf funkce tangens, který vypadá takto, tak si potřebujeme vzpomenout na to, co o funkci tangens víme. Víme, že v pravou pravouhlém trojúhelníku je tangens daného úhlu poměr protilehlé ku přilehlé straně. A v minulém videu jsme si definovali funkci tangens na jednotkové kružnici. Tam jsme měli sice jednotkovou kružnici, ale tentokrát tam tu délku 1 měla strana, která je tomu úhlu alfa přilehla. No a tím pádem tangens toho úhlu odpovídal y souřadnici průsečíku, dejme tomu P, který vznikl jako průnik ramene toho úhlu, a tady této kolmé zelené strany. Podobně jako u funkce sinus, si tedy můžu vzít graf xy, na osu x vynášet úhly, ale v radiánech, a když je mu třeba tenhle ten konkrétní případ, tak tady to vypadá, že ta alfa by mohla být zhruba 45 stupňů, tedy π čtvrt, což když π vydělím čtyřma, tak mi vyjde číslo zhruba kolem 0,8, takže to si zaznačíme někde tady, že toto by mohlo být No a teďka na ten graf k té souřadnici pi čtvrt vynesu hodnotu, nebo tu y souřadnici toho bodu P. Takže tu máme někde zde a tady máme náš první bod. Tak to bychom tím průvodičem mohli vesele točit a vynášet y souřadnice průniků s tady touto zelenou přínkou. Pro ty záporné úhly, tak tam bychom potřebovali tu přímku P prodloužit i na druhou stranu, ale to není problém. Tím pádem nám vznikne takovýhle graf, který se postupně opakuje, když točíme do dalších oblastí. Asi jste si všimli, že ten graf není souvislý, že tady v určité oblasti je přerušen. To je dáno tím, že v některých místech, respektive pro některé úhly, ten tangens není definovaný. A konkrétně to jsou vlastně liché násobky pi půl. Tady to je minus pi půl, tady to je zase minus tři poloviny pi a to samé zde. Když se podíváme do zápisku z minulého videa, obzvlášť na tady tuto tabulku, tak vidíme, že tangens daného úhlu není definovaný v 90 stupních a 270 stupních. Což když se podíváme na ten náš graf, tak to přesně odpovídá, protože 90 a 270 stupňů jsou vlastně pi půl a tři poloviny pi. Taky si můžeme srovnat i další hodnoty. Vidím, že na tom intervalu od 0 do 90 ta funkce roste, což tady vlastně sedí. Dál to tady číselně úplně vypsané není, ale vidím, že v intervalu od 90 do 180 ta funkce je v záporných hodnotách. Sedí? Jo, sedí. 90 až 180, což je vlastně tady p, tak ta funkce je v záporných hodnotách. Když ještě chvíli zabředneme do struktury té funkce, tak si můžeme všimnout, že na rozdíl od funkce sinus a kosinus, perioda této funkce nejsou 2p ale pi, tady vidíme, že to je 0 pi půl a na druhou stranu 0 minus pi půl. Funkční hodnoty na tomto úseku vždycky zleva jdou z minus nekonečna, pak rostou, pak uprostřed toho úseku, což je tady zrovna 0, protínají osu y a pak rostou dál do plus nekonečna. Ty hodnoty, kde ta funkce není definovaná, tedy tyto násobky pi půl, tak ty se k této funkci chovají jako takzvané asymptoty. Jsou to přímky, ke kterým se graf té funkce přibližuje, ale nikdy je neprotne. Takže svým způsobem určují hranice grafu té funkce. Když si tedy vlastnosti této funkce zapíšeme, tak bude fajn začít od jejího definičního oboru. Ten na rozdíl od sinu a kosinu už nejsou všechna reálná čísla, ale všechna reálná čísla krom tady těchto, které mi vlastně vytvářejí ty asymptoty. A já už jsem to tady zmiňoval, že to jsou liché násobky P půl. Takže definičním oborem jsou všechna reálná čísla, krom několika, a to si můžeme zapsat tak, že začneme tím jedním, P půl, a teďka liché násobky. Liché násobky to znamená, že pouze jednokrát pí půl, třikrát pí půl, minus jednokrát people půl a tak dále. Nechci tam ty sude, protože sude násobky pí půl by byla vlastně nula, 2pi půl, což je vlastně pi, a to už je zahrnuto v tom definičním oboru. No a my jsme minule si ukazovali, jak se zapíše liché číslo, jako 2k plus 1. Jo, takže takhle si můžeme vyhodit liché násobky pi půl z definičního oboru. Co se týče oboru hodnot, tak vidíme, že ten tady omezený není. Hodnoty té funkce tangens rostou jak do plus nekonečna, tak do minus nekonečna a mezi tím vlastně nikde nejsou omezeny. Takže OK, obor hodnot, reálná čísla. Na celém definičním oboru je ta funkce rostoucí. takže tady to není třeba nějak specifikovat. Protože ta funkce není omezená, je to dáno vlastně tím, že obor hodnot jsou reálná čísla, tak nemá cenu hledat ani nějaké maximum nebo minimum, protože tady žádné není. Tak jako zbylé goniometrické funkce je i tangens periodicky, akorát ta perioda má zde velikost pi. A co bych ještě zmínil, tak to jsou možná souřadnice průsečíku s osou x. Yová souřadnice je vždycky 0, protože to hold průsečíky s osou x mají vždycky. A ty xové souřadnice, tak když se na ně podívám, tak to je 0, pi, tady to je minus pi, no tak to jsou násobky pi celočíselné. Takže zapíšeme k pi. Tak to bychom měli víceméně všechno k funkci tangens a teďka můžeme přejít na funkci kotangens. Graf funkce kotangens opět vychází z její definice, z jednotkové kružnice. Tam opět vememe orientovaný úhel, A víme, že kotangens je v trojúhelníku definovaný jako poměr přilehlé a protilehlé strany. Z minulého videa víme, že tady ve výšce 1 dáme vlastně rovnoběžnou přímku s osou x a tím pádem máme zajištěno, že tady tato strana, která je de facto tady, v tomto trojúhelníku, má délku 1. Tím pádem víme, že hodnoty funkce kotangens jsou xové souřadnice průsečíku, kterými vyjde jako průnik té červené liny a ramene toho úhlu. No a když takhle budu s tím úhlem dostatečně otáčet, na svislou osu dávat hodnoty funkce kotangens a na vodorovnou ty dané úhly, tak mi vyjde graf funkce, který vypadá takto. Je podobný tvaru funkce tangens, akorát je jednak obrácený kolem osy x a je trošku posunutý, když to srovnáme s tím tangencem, který máme tady podobně jako funkce tangens, tak i funkce kotangens má své asymptoty. Akorát díky tomu posunutí ty asymptoty nejsou v lichých násobcích pípu, jako tomu bylo zde, ale jsou v nule, v pí, 2 p minus a tak dále. Z průsečíky s osou x to je přesně obráceně. Tady ten graf protíná osu x v minus pi v pi třech polovinách pi takže to jsou zase liché násobky pi A pokud se nám s tím grafem spojí vědomosti, které máme z těch tabulek typických hodnot pro goniometrické funkce, tak tím lépe. Když se podíváme na kotangent tady, tak vidím, že v nule není definovaný, potom jeho hodnota klesá a v 90 stupních protíná nulu. Když půjdeme ke 180 stupňům, tak kotangens půjde do záporných hodnot, Přesně tak, jak to máme zde na grafu. Můžeme si tedy schrnout všechno, co o funkci kotangens víme. Opět začneme definičním oborem a tady víme, že to jsou všechna reálná čísla, krom tady těch modrých minus pi, 0, pi, 2 pi. Takže toto jsem řekl, taky zapíšu. Všechna reálná čísla, krom celočíselných násobků pi. Takže minus veškerá k když se mrkneme na obor hodnot, tak tady opět i psilonové souřadnice té funkce nejsou nějak omezené. Takže reálná čísla a tím pádem funkce není omezená. Z toho taky plyne, že nemá žádné maximum ani minimum. A můžeme si všimnout, že na celém definičním oboru ta funkce klesá. Funkce je periodická a podobně jako u tangensu ta perioda má délku 1 π. Co se průsečíku s osou x tyče, tak víme, že jejich y souřadnice je 0. No a ta xová, tak víme, že ty průsečíky jsou zde a víme, že to jsou ty liché násobky p půl. Takže liché číslo se zapíše jako 2k plus 1 a vynásobíme p půl. To, co jsem málem zapomněl změnit u funkce tangens i kotangens, tak ty funkce jsou liché. To znamená, že když do té funkce dosadím nějaké x, tak když to x -ko dosadím s opačným znamenkem, tak dostanu i to funkční hodnotu s opačným znamenkem. Graficky to je vidět tak, že funguje tady určitá středová symetrie s bodem 0,0. 0. Jo, tady když dosadím nějaké x, tak dostanu třeba minus jedničku a když to x dosadím s opačným znamenkem, tak dostanu funkční hodnotu taky s opačným znamenkem. Tím pádem máme o funkcích tangens a kotangens probráno víceméně všechno, víme, jak vypadají jejich grafy i jaké jsou jejich vlastnosti. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trouhelnicích, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ, na písemku, pololetku i maturitu. Měj se.